Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Udělovická. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Pankrác. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Pražského povstání.
Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Vyšehrad. Vystupujte vpravo ve směru jízdy. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice IB Pavlova. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Muzeum. Přestup na linku A.
Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, hlavní nádraží. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, Vltavská. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, nádraží Holešovice.
konečná stanice, prosím, vystupte.